Já vás zdravím u druhého dílu Sniper kurzu. Dneska se zaměříme na nestandardní polohy. Proč nestandardní polohy? Stačí malinká nerovnost, třeba travička, když nám povyroste 10-15 čísel a ta poloha v leže už nepřipadá v úvahu. Proto je třeba umět i nějaké nestandardní polohy. Vyzkoušíme si dneska v kleče, v sedě, ve stoje, s opory, bez opory. Všechno si to osvětlíme a ukážeme. Na některých puškách máme tlumiče, na některých nemáme tlumiče, budeme používat proto uši. Když budeme používat oporu parťáka, tak si vezmeme i brýle nebo kšiltovku. Než začneme, tak si nastřelíme zbraň. Dneska to bude na 150 metrech a zůstaneme na té vzdálenosti, nebudeme se hýbat. Nemá to smysl, když začínáme s nestandardníma polohama, aby jsme rovnou šli na nějakou větší vzdálenost. A nestandardní polohy se často používají u ozbrojených složek, protože nemají vždycky možnost zaujmout polohu v leže, na závodech, anebo prostě třeba při lovu. No, takže ta využitelnost je veliká. Nevím, jak to je procentuálně, ale určitě to nebude ani 50%, kdy si budete moct v reálu lehnout na zem. A tenhle ten díl nám zasponzorovala firma Lapua a Night Force. Tímto bych chtěl poděkovat. Ještě než se vrhneme na polohy, tak si nastřelíme zbraně. Někteří z vás mají tlumiče a potřebujeme ověřit nové náboje. Takže jdeme ke zbraním, každý víte, co máte dělat, a vám určím terč, na který budeme nastřelovat. Můžeme nabíjet. Na pistolák, všichni víte, který terč. Jestliže se bavíme o nestabilních polohách, tak si prvně ukážeme, co tím myslím, když říkám stabilní poloha. Stabilní beru to, že máme polohu v leže, nic nás neomezuje. Zbraň máme na dvojnožce, máme ji opřenou v rameni a leží se nám komfortně. Nemusíme se kroutit, tak takhle z tohle bych považoval za standardní polohu. Proč trénovat vlastně ty nestandardní polohy? Protože nám stačí jakoby malinká travička, jak už výška, já nevím, 10-15 čísel, a tahle poloha nepřichází v úvahu. Poloha v kleče bez opory. Já vám to první ukážu, jak to dělám já, potom to zkusíte vy, zkusíme vás tam do toho napasovat. Je mi jasné, že se nedostanete do každé té polohy jako já, protože každý máme jinou postavu, jo? Takže uvidíme, kam vás to pustí a nějak si pomůžeme. Já to dělám tak, že si vezmu beanbag, dám si ho pod nárt, tak tím tady uvolním tu nohu, nestojím na špičce a sednu si zadkem na patu. Nohy mám vůči terčům 45 stupňů rovnoběžně, kde mi končí pata, začíná mi koleno. Teďko mířím pořád těch 45 stupňů a zádama jakoby zamknu tu polohu. Jestli budete mít tu přední ruku, tak jak to držím já, dáte si ji takhle, tímhle způsobem, nebo si tam dáte pěst, to je jedno, to není tak důležité. Důležité je, aby loket té slabé ruky byl buď tady na tom místě, nebo tady. Ne kost na kost. Tady je to nestabilní. No, tak jděte ke zbraním, já si vás obejdu a upravíme, co bude třeba. Zmenš si zvětšení. Tak, Blani, povol tuhle tu ruku dolů, svězí tak. Výborně, dívej se, tyhle nohy, tam tu nohu víc vytoč tam, tím směrem, tak. A teď to tím tělem zavřeš. A tu nohu necháš na tom místě, tak. Takhle. Pánek, no, vyzkoušej to takhle, super, dobrý. Trošičku se zvedni, nehrb se tady, tak, ukáž. Si tě obejdu, uká. Jo, to by šlo takhle, necháme to takhle, uvidíme po první rundě. Jo, ten loket. Uvolnit ho, tak. No super, dobrý, tady to je dobrý.
Tady vidět, že ti namakaní, jak mají to těžiště vymakané, jak to tam pustí dolů, že ta základna je prostě pevná. Super, to je dobrý. Jo, tady to je dobrý, Frodo, drž to. Až tak, tebe trošku uděláme. Tak, ty se, vem se a vytoč se víc, tam ne, tím tělem, tohle nohou. Vytoč tak, posuní kapánek dopředu, kapánek, tak. Tak a tím tělem to takhle zavřeš, takhle. Když bys byl teďkom mimo terč, tak musíš celou tu základnu té pozice pootočit na svůj terč, jo? Ten loket máš dobrý, takhle ukáž. Jo, tady to necháme tak, to je super. Ukáž. Hele, tady tu nohu vytoč, 45, tak, to tě hodí celého, takhle úplně tě to vytočí. Tak, a teď to těma zádama to zavřeš. A kapánek se navál na tu zbraň. Tak, malinko jenom, malinko. Tak. No, tady taky ta základna krásně sedí, takže ty to udržíš v ruce. No, tady to je dobrý. Trošičku se zkus navalit dopředu, ale malinko jenom. Tu nohu posuň, tu levou posuň dopředu trošičku. Tak, a nech to takhle. Tak, narovnej tady záda, nehrb se tak, kolik u toho, to je, jo, super. Jo, já myslím, že dobrý. Necháme to tak, uvidíme. Jdeme na to, 3 rány nabíjet. Poloha v kleče, bez opory. Pojedeme na ten pistoláček zase. Jo, každý samostatně. Nabíjet, pálit. Vidíte sami, že oproti nastřelu to není nic moc. Jo, ta samá vzdálenost, poloha v kleče, máme to roztahané po půlce terči. A když začínám s tím klečákem, obecně s těma nestandardníma polohama, tak to tak prostě je, to chce malinký trénink a ono se to začne stahovat. Nejčastěji, k čemu dochází, je, že spustíme, je to strhneme a spustíme na nesprávném místě, že zamíříme tady, protože nejsme schopni ten kříž ustálit, ale pořád se hýbe. Nechte to lítat, ono to chodí ve vlnách. Prvně ten pohyb je větší, trošku se useberete, už byste chtěli vystřelit, ono se ten pohyb se stáhne. Zpočátku to bude prostě třeba mezi devítkama. Zase s malým tréninkem se dostanete a bude se vám to hýbat ten kříž v té desítce. Když to dostanete do té desítky, začněte pracovat na spoušti a vystřelte. Obecně, co by nám pomohlo, nebo obecný princip na nestandardní polohy je, že jdu se zvětšením dolů, zmenším si zvětšení a bodku si dám dolů. Když ležím, poloze leže, tak ta bodka je zhruba v tomto místě. A když se zvednu, tak mám půlku té bodky ve vzduchu. Já to potřebuji vrátit zpátky a opřít a vystabilizovat to tady v té části. Proto si dáváme bodku dolů. No, takže teď půjdeme zpátky, vyzkoušíme to znovu, zmenšíme si zvětšení a dáme si všichni bodku dolů. No, a zaměřte se na to lítání toho kříže po tom terči. No, jak mi na to bude menší, tak spouštím. Tak, ten pravý loket, zkusím uvolnit, jestli to půjde, když ne, tak nechej tak. No, to je dobrý. Když to vyjede ven, tak měj namáčku to a počkej se a zkusím. Poloha v sedě, ta je trošičku příjemnější než ta poloha v kleči bez opory, protože kleče vydržím minuty, ale sedět například desítky minut. Ne každý se tam zase poskládá, proto vás potom obejdu a zase to pomůžeme tomu, aby jsme to vystabilizovali, tu polohu. Co tady můžu udělat ještě, když mám malinkou terénní nerovnost, že si sednu na ten beanbag, využiju ho tím, že si udělám ten poses kapánek výše. Tak, vůči terčům, já sedím 90 stupňů, terče mám tímhle směrem, nohy mi směřují 90 stupňů, od terču. Přední ruka na koleno,
opřu si tam pušku vepředu, dám do ramene a druhý loket opřu, vystabilizuju ho o druhé koleno. I to zvětšení na těch nestandardkách, já doporučuji okolo 12, klidně bych se nebál 10 a nešel bych výše. Aspoň ne zpočátku, než si to lehce zadrillujete. Když teď mám tu polohu příjemnou, dobře se mi sedí, ale nejsem na svém terči, tak já se musím pohnout s celou tou základnou. Doleva, doprava. Jestliže potřebuju jít nahoru, mířím teď křížem pod terč, tak si přitáhnu tu přední nohu. A když potřebuju dolů, tak naopak. Jo, tady tímhle já si šteluju tu výšku. Ta puška teď pěkně leží vystabilizovaná jedna na ruce, to je ta přední, a ta zadní ruka je vystabilizovaná na koleni. Tady tahle ruka je volná, tu nechte jenom takhle volně ležet, není zatnutá, je uvolněná. Někdy se může stát, že při tom výstřelu vás to hodí mírně do záru. Nevadí to, prostě je to na úkor té polohy. Tak, ke zbraním všichni, já vás obejdu a potuníme polohu. Jo, nožičky dáme zase dopředu. Když u tady toho seďáku to není nezbytně nutné, ale je to lepší. Tak. Ty se tam nedostaneš na ten, že bys si to opřel, tak jak jsem to měl já, takhle. Tak a jo, to není špatné, takhle zkus dát ten loket, tak jak jsem to měl já a opři si to. Jo, teďkom... Jsem nízko. Jsi nízko, tak tady si pomůžeme tím beambackem, zkus teďkom. Lepší. Lepší, jo, tak tady to máme vystabilizované a na tu chvilku se to dá vydržet. Dobrý? Uh-huh. Jo, tady to je dobrý, tady nemám k tomu nic. Hele, Blanko, pojď sem. Vem tohle z toho. Tady to prvně do ramene. Posun to trošičku víc dopředu. Tak, pusť mi to, ten. Tak, teď to ještě to zvedni tu zbraň. Tak, tady si to jde tak, teď dej ten loket, tak. Takhle, a zkus tohle z toho dát ten lučík. Dáš to tam, tak, teďkom narovnej to tělo, narovnej ho zpátky, že ten lučík dáš na loket. Takhle. Tak. Tak a pod tím tělem narovnej se, aby si nebyla takhle dozadu. Tak, ano, teď. No, daleko lepší, tady to máš, tady se dotýkáš, je to lepší. Jo. Jo, pamatuj, že jdeš za tou zbraní dopředu, ne dozadu. Jo. Jo. Zkus tady tu ruku se chytit tady za to takhle, jenom mi tam polož, tak. A přilícíš, vidíš tam? Aha. Jo, netlačí tě to, je to v pohodě. Jo. Jo, dobrý. Ukáž, jak ty se fíš. Tak, to přilícení, když položíš hlavu na lícnici, tak se ztratíš, jo? Takhle musím trošku vejít, nemůžu mít. Jo, v tom případě máš lícnici blbě nastavenou, teď ti to ukazuje, že i v téhle poloze musí být ta lícnice zapopřená. Tak pořád no. Takhle, úplně uvolněná, nechej to tak teďkom, odstříliš tuhle várku, no, ukáž tak. Jak jsme to dělali, tak já jsem si byl jistý, že to je moc nízko na tebe. A vždycky to tomu střelci nechám, abych... Tak, teď přilícit, si tam? Jo. Máš to opřené? Jo. Jo, tohle je obecný princip, základní princip střelby jako u všech pušek. Takže jo? To po každý jako posuneš podle polohy, ne, jo? To si nastavíš jednou správně a necháš to tak. Jo. Nabijeme 3 rány a pojedeme zase na ten samý terč, na ten pistoláček. Zvětšení. Dáme níže okolo té 10. Bodka je dolů, koukám, bodku máte všichni dolů. Tak můžem. 3 rány nabíjet. Jo, a zase to samé. Když se ti to bude hýbat, tak počkej na tu menší vlnu. A to je to pohyb. Já vám ukážu, jak přebíjím tady v té poloze v kleče. Máme 2 způsoby. Takže když vystřelím, tak si to chytím, pokud mě ta zbraň a moje poloha pustí, tou slabou rukou v téhle oblasti, jak je ta lícnice, a přebiju si. A ten druhý je, že to celé prostě musím rozbít, přebiju si, a pak to musím zase
poskladat tu pozici. Malou modifikací tady toho seďáku může být, že si dám beanbag na koleno. Koleno si malinko zvednu, pokud potřebuju. Tu slabou ruku si připlácnu k noze, aby se mi nehýbala, aby byla vystabilizovaná. A celé těžiště té polohy posunu malinko dozadu. Jo. To je i vidět, že jsem se najednou prostě trošku odtáhl. Tady může dojít k tomu, že se malinko zvětší vzdálenost oka od optiky, tím pádem vám tam vzniknou stíny. A když nemám jinou možnost a musím střelit, tak si vystředím pořádně ty stíny, které mi tam... A půjdeme se podívat na zásahy a potom si to vyzkoušíte, to, co jsem vám říkal, to přebíjení a tu druhou polohu. Proti tomu klečáku, tak už si to udržel tady v těch devítkách, jo, co už je super. Zase začínáš s tím, tak nečekejme nějaké velké výsledky s malým tréninkem, no, ale je to urvané. To je vidět, jo, ale tady tyhle dvě si posadil jakoby stejně na jedno místo, takže zase s malinkým tréninkem to začne stahovat. Jo, proti klečáku to samé, jo, že to máš prostě více stažené. On ten, když vás tam pustí ten seďák, tak on je stabilnější. Tam se to dá krásně vystabilizovat na té přední i zadní ruce, že se to opřou ty kolena a rázem se dostanu na jiné soustřely. Ten seďák se dá vystabilizovat poměrně dobře, když si to opřu o přední loket, zadní a ty lokty si opřu o kolena. A máš nějaké vysvětlení, když jsem střílel ten klečák, tak jsem měl hodně vlastně ten soustřel roztahaný jako stranově a teďka při tom seďáku to bylo vlastně spíš v jedné ose, ale výškově je to roztahaný, tak jestli tam, co by to mohlo být tohle? Ten klečák, když si v tom klečáku v té poloze, to tam dochází, tam opravdu to lítá zleva doprava. A tady tahle ta urvaná rána je u toho seďáčku, že to tam prostě nepodrží, ono to sklouzne, kapánek při tom spouštění v té poslední fázi. No, ale dá se dosahovat v sedě hodně podobných, skoro stejných výsledků soustřelu jako v leže. Zase s malým tréninkem se to začne stahovat. Ten seďák je opravdu hodně stabilní. No, tady když máš ten volný loket, tak on jak tam visí, tak on tam přenáší ten třes nos. Tak a vyzkoušíme ještě tu poslední ránu. Poloha ve stoje bez opory, to je asi nejtěžší z těch nestandardních poloh. Zase vám to ukážu, jak to dělám já a potom to zkusíme upravit na každého střelce individuálně. Já to dělám tak, že stojím zase 90 stupňů, jsem vytočený od terču, terčám tímhle směrem. Dám si do ramene pušku. Tady vystrčím ten bok, který mám na slabou ruku. Dopředu, tu nohu mám proplou, tady tuhle tu levou nohu mám proplou. Ta slabá ruka, jak to říct, že si bodnu do špeku, jo. Dáte si tady k tělu. Zase, tahle ta přední, jestli budete mít takhle, nebo si ji dáte takhle, jak komu vyhovuje. Tady u toho se vám to bude pravděpodobně hýbat, že vám to bude vyjíždět ten kříž mimo terč. Začnete pracovat na spoušti, když to udržíte v té figuře, na kterou budeme střílet. Potom vám to vyjede ven. Nepouštíte už tu spoušť, už máte namáčklo a počkáte na tu další vlnu toho uklidnění. Zase budete v terči, pracujete na spoušti, ráno nevyjde, nepouštím tu spoušť, nechám ji a udělám to znova zase, jakmile se mi to uklidní, mačkám, bum, rána. Když mě překvapí, je to, co chci. Když to uspíším, tak u tady tohohle 100% dojde ke stržení. Jo? Tak běžte všichni ke zbraní, já vás obejdu a se to upravíme. No, tady to je v pohodě. No, zůstáváš aspoň na terči, jakž takž. Zase já ti to ještě trošičku tady zmenším, tady se na 12. Zkus to třeba teď na 6. Jestli to tam uvidíš, no, osmičku tam máš.
jo, ten bok. Protože tady, jo, vám to je super, tady ta slabá ruka, jo. Já třeba, jak jsem do Včka víc, tak já tam jako nemám o co to opřít. Jo, máš to dobře všechno, plus minus tenhle ten loket, uvolní ho dolů, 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 pojď. Dáš ho dolů, uvolníš ho? Mě to vyklouzává z ramena. Ukáž, tak zkusíme povol. Dej si to tak, teď, zkus teďkom. Jo, je to lepší. Je to lepší a zkus to uvolnit tady, co nejvíce tady ten loket, jo, ať tam není myslivecký loket, ale ať tam je krásně uvolněný. Jo, taky v tomhle případě taky ten loket, zkus ho uvolnit, tak, tak. Jo, když ho máme zatnutý, jo, to zatnutí nám přenáší třes na tu zbraň, to nechceme uvolnit. Jo, super. Tady si tělem už moc vzadu. Tam není, dívej se, já tam nejdu tělem dozadu takhle, ale já jdu jenom bokem. Takhle. Vyvalit víc. Takhle, jenom ten bok tam strč, no. Ať nejdeš, ty jsi byl už extrémně vzadu moc, nemusí to jít až tak dozadu. Jo, a tady půjč mi tu zbraň, prosím tě, já něco vyzkouším. Mm-hmm. Jestli se tam dostaneme. První si to přidáš tu bodku do ramene a teprve potom, jestli to půjde. Jo, ty jsi měl tu zbraň až tady. Jo. Jo, tak zkusíme to tady tímhle tím způsobem. No, s tím tlumičem se to rázem převážilo na tu přední část. Uvolni rameno. I to druhé. Uvolni, tak. Tenhle ten bok tam, tahle ta noha je napnutá, vytrčená tak dopředu. Tak uvidíme po první rundě. Ta vidíš tady, že ta poslední část je tady nevyužitá pro to bodku dolů. Když to jde teda jakoby posunout dolů. Jasně. Tak jdeme na to. Tři rány nabíjet. Na tu šedou figuru, která je uprostřed terče. Půjdeme na střed. Tři rány, jo? Jestli to je. Jo, ta trpělivost na té spoušti, Michale. Jo, jenom vydržet. Táhnout. Lokítek uvolnit, tak, tak, super. Jo, pamatuj na to, že vlastně když tam si déle potom, u tady těch prdelních pozic, tak ten loket za chvilku začne pomalinku, aniž bychom to cítili to vibraci. Vždycky ty lokty budou svěsit dolů. A ono u tady tohohle to jakoby chceme zabejčit, proto většinou hodíme ten loket nahoru. OK. Jo, to je dobrý. Jo, tak uvolni ten loket, kam ti to pustí, ty si drobná, máš těžkou pušku, tak se tam dlouho netráp, ještě navíc máš ten lučík tady u toho. No a to není špatné tady, dívej, máš krásně dvě vedle sebe, mířili jsme tady na to, v tom stově tu berem, to mi přijde dobrý. A jedna je tady. Víš, no, tu jsem si odmáš, když jsem se... Když se ti to pohlo v tom, no. Děchu, no. To jak jsem říkal, že prostě když se to udělá a namáčkneme to v tom momentu toho velkého vykmitu, tak dojde k velkému stržení, což se jakoby tady ukázalo. No a to je pěkné, už vidíš to tady oproti těm ostatním jakoby polohám, tak ten stoják až tak špatně nedopadl. No, dvě máš přímo v tom. V té zóně, jedna lehce urvaná, ne, to se mi líbí, že v pohodě, na toho stojáka, když to je bez té opory, tak je to opravdu, opravdu těžké, když se to netrénuje, tak to je, ta stežená rana je tam hnedka, ale to je dobrý, to se mi líbí, no. A dívej se, tady to máš jednu nahoře, druhou pod tou zónou, jako ve figuře to je vidět, že si neudržel tu osu tady tohohle, ta třetí, to je úplně stežená rana, jo, zase říkám, na toho stojáčka, na začátek máš aspoň ve figuře. No a tam se ta chybička udělá velice, velice rychle prostě při tom pohybu. Někomu to lítá takhle, ale může to lítat prostě i tady tímhle způsobem, no. To je individuální. Jakou polohu vždycky zvolit, tak to záleží od toho místa, kde momentálně jsem. Když můžu, tak si lehnu, když nemůžu, tak si sednu, když si nemůžu sednout, tak si kleknu, když si nemůžu kleknout, tak se postavím. To samé je i s oporou, jo. Prvně střílím na nožičkách, když nemůžu, tak si sednu, opřu si to, kleknu, opřu si to, postavím se, opřu si to. Vždycky se prostě snažím najít tu polohu takovou, abych ji co nejvíce vystabilizoval. Teď si ukážeme, jak si můžu pomoct v těch jednotlivých pozicích.
co všechno můžu využít k tomu, aby to byla opora. Vlastně to úplně jedno, cokoliv, co najdu, tak mi může posloužit k té mojí stabilizaci a ke sklidnění toho třesu té zbraně. Já začnu třeba seďáka. Tohle z toho najdete na ulici, kdekoliv. Můžete najít třeba, když si sednu, tak to vezmu třeba takhle. Vezmu si tu nohu. A můžu použít třeba tady tu židličku. Chytím si tu nožku tady tímhle způsobem, tady si to zaháknu nohou. Tak. Tady tu slabou ruku opřu si o tu židličku, druhý loket mám opřený o koleno a mám celkem stabilní pozici. A když to pustím, tak tam drží sama. Kdybych potřeboval jít výše, tak si tam dám beanbag. Ten beanbag mi to tam změkčí, ještě více vystabilizuje. Když bych potřeboval teďkom jít nahoru a já nemůžu, tak si pomůžu tím, že si dám pod tady tu nohu ten beanbag a ono se mi to automaticky zvedne. Pořád mám ten loket opřený a je to stabilní. Dalším stabilizačním prvkem je, že si začnu podkládat tělo. Jo, může to být baťoch, pneumatika, zase cokoliv, co najdu. Když si opřu teď tady tuhle nohu o tu pneumatiku, tak to mám zase ještě víc stabilní. A jak jsem říkal, může mi posloužit cokoliv. Mám tady pár kuželů, zase dám si na vrcholek beanbag. Chytím si tou slabou rukou jak beanbag, tak zbraň, abych cítil případně sklouznutí té zbraně, anebo když se mi bude bortit nebo hýbat ta podložka, tak mám větší cit, takže držím obojí. Jak zbraň, tak i tu oporu. Takže tu zbraň držím tímhletím způsobem vždycky. A opět lokty mám opřené o kolena. Jsem mírně navalený na tu zbraň. Nejsem narovnaný v těch zádech, ale lehce je nechám zase spadnout, zakulatím se. Měl bych tu pozici dostat, měl bych se dostat do takové pozice, že když tu zbraň pustím teďkom tou pravou rukou, tak bych měl zůstat na terči. Nebo to bude pneumatika. Já jsem vzal velkou, ty brdě. Ups. Tak, teďkom já tady mířím celkem vysoko. Potřebuju dolů, tak já si jenom takhle podkopnu. Tak, ještě kapánek. Tak, a jsem na terčích, krásně. No se pořád dokola, jde na ten samý princip. Tady to držím tím způsobem, kdyby mi ta zbraň chtěla někam sjet, tak ji zachytím. Mám kontrolu i nad tou oporou a lokty mám vystabilizované o kolena. Vrcholek té pneumatiky je tady a tu mířím vysoko, když potřebuji níž, tak si to podkopnu anebo si jdu kapánek doleva anebo doprava. Tak tady špičky bot se dotýkají té pneumatiky a oni mi to taky fixnou, aby mi neujížděla, aby se nehýbala. A tady tím způsobem se dá celkem hodně vystabilizovat ta zbraň, že vám zůstane na tom místě, kde chcete střílet, že tam ten pohyb ani není jakoby nějak výrazný, skoro vůbec žádný. Měli byste toho docílit tady tímhle tím způsobem, když budete používat nějaké podložky, opory. Když máš to tady, no, týká se ti to dobrý. Hele, máš úplně rovné záda tady, jo. Bude třeba to kapánek podkopnout, jenom pár centáčků. Se to ale hroučí. A malinko se na hrbit. Tak teďkom. Tak, a rukou držíš tady tenhle ten. A dostaneš se tady tím kolenem. Počkej. Prvně si pokrč kolena. Tak.
Na to si dáš tu pneumatiku, aby si měl vystabilizovanou polohu. Tak, když ty tam nedošáhneš, tak ti tam dáme beanbag. Tak, teď to vypadá celkem v pohodě. Dobrý? No. No, můžeš, když nepůjdeš používat přesně tak, tak to na tom košíčku, že si uděláš ty ruky. Jo, může to být i takhle. Tak, tady ten beanbag využiješ pod ten loket, tak, aby to bylo ještě stabilnější. Mezi tou oporou a zbraní je buď ruka, takhle tak to máš ty, anebo třeba beanbag, jo. Ale celou tu dobu to přidržuji, i když tam mám ten beanbag, tak to pořád přidržuji tady tou rukou. Kdyby mi to chtělo spadnout, tak ať stihnu zareagovat a podržím tu zbraň. Jo, tady ten loket si dej o koleno nebo o tu židličku. Ne? Tak ukáž. Tady se ti to taky nedotýká. Máš beanbag nebo nemáš? Tady je. Dobře, tak zkus tady tu nohu, ještě kapánek. Jako takhle? Tak, ano. Položit to oba lokty, aby byly prostě, jo, super, teď. Další možností opory je váš parťák. Nemáte možnost si vzít tady k pneumatiku, židličku, nic nenajdete, tak vám to může udělat váš parťák. Takže sedni si za něho, a jenom to přijde a jedno, kam budeš víceméně mířit. Jo, tady musíme dávat pozor, tady vidíš, že máš ústěvku přímo u hlavy. No to kdyby si vystřelil, tak si myslím, že mu vytáháš plomby, jo, z huby. No v tom případě změnit polohu a udělat ji jinak, aby si neohrožoval tady k svého parťáka. No tady v tomhle případě vidíme, že ta ústěvka je celkem vepředu od hlavy. Dá se to vydržet, není to taková rána, na domluvený signál, kdy mu střelec řekne hop, parťák zadrží dech, aby se mu nezvedal, aby se úplně vyklidnil, zavře oči a ta jedna rána se dá vydržet. Tak, zase budu pracovat na té stabilizaci. Udělám úplně to samé, jak jsme si ukázali minule. Tady můžu použít, přines mi tam prosím tě bag nějaký, batoh. No. Když budu potřebovat, můžu ho využít tím způsobem, že si ho dám tady dozadu. No. Nebo mu ho hodím tady pod nohu. Tak, lokty jsou na kolenou oba dva. Asi je to celkem hodně stabilní poloha. Tady je důležité, aby to byla souhra mezi těma dvouma střelcema. Na signál hop, přestává dýchat a takových do 8 vteřin padne rána. Když nepadne, střelec nestřílí, tak mu zase řekne hop, druhý signál a on ví, že zase může dýchat. Dalším způsobem, jak využijeme toho střelce, je, tak Michale, lehni si tady tím směrem hlavu tam. Ne, naopak. Počkej, jako. Takhle na záda, promiň. Na záda, pokrčíš kolena. Tak, a on si z těch kolen udělá oporu. Tady už dáme kolena k sobě. Dáš si tam dva beanbagy nebo jeden větší, nebo jak budeš potřebovat. Tahle ta poloha je ještě stabilnější než ta předtím, protože nedochází k přenosu toho dechu, toho střelce. Takže se tady nic nezvedá, je to celkem stabilní tady tohle. Já to mám teda nejradši tady tuhle. A zase si dám pod nohu, vystabilizuju. Když bude potřebovat jít směrem, mířit trošku níže, tak pojď za mnou s nohama, tak. A naopak mu řekne nahoru. A zase na signál hop, přestává dýchat, přestává se hýbat. A do 5-10 vteřin padne rána, když ne, tak mu řekne hop, on se nadechne a takhle to opakujeme. No tahle ta poloha je zvlášť výhodná pro to, kdo dělá oporu, že se vůbec nemusí hýbat. Častokrát ten střelec musí kontrolovat, aby mu neusnul ten střelec. Můžu potvrdit, že z těch nestabilních poloh je tahle nejlepší. Taky mám nejradši. Tak, stabilizace, lokty. Jako v liže. Jo. Tak když teď pustíš opatrně tuhle ruku, tak zbraň je tam samotná, na tom úplně super. Takže uděláme teď tu střelbu s tou oporou. Vy dva uděláte toho... Pyramidku a kolena. Tak, budete střílet z kolen, ty si lehneš, ty budeš střílet, ty si střelec, ty máš kužely, ty máš kužel, pneumatiku a ty si vezmeš tu židličku. Jo? Já vás zase obejdu a pojedeme zase tři rány, jo, na terč, na ten pistoláček.
pojďme na to. A otáhni ještě jednu. Když nemůžeš, tak si pomůžeš tím baglem a ten loket si dáš. Hele, jeden vystabilizovaný loket, druhý loket vystabilizovaný. Jo, pošli tam ránu. No, super. No, pořád hledám ten princip, aby mi někde se opírali lokty o něco. Tak. Asi tu sedí, jo, dobrý, jsi připravený, tak pojď. No, super, tak. Hodinách. No, to bude trojka v 10. Tak můžeme využít třeba jako oporu sud, já nevím, plot, zíťku, cokoliv najdeme, co se tam nachází na tom místě, kde jsme. A zase si to můžeme krásně jakoby vystabilizovat. A když to udělám tady tímhle nejjednodušším způsobem, tak zase tam si beanbag, předpažby mi do toho krásně zapadne, opřu si to do ramene, loket opřu o koleno, noha se dotýká tady toho sudu, druhá noha se dotýká taky sudu. Tím, že se dotýkají sudu, tak se nikde nechvějou ty nohy, jo? A nepřenáším ten třes na zbraň. Takže já si takhle dotknu toho sudu a chytím tu zbraň, tou slabou rukou zase ze spod. Tímhle způsobem držím, jak mám kontrolu jak nad tím sudem, tak i na zbraní. A tady si to můžu hýbat doleva, doprava. Tady, když si namířím na terč, pustím tu zbraň, tak mi tam sama míří, což je super. Tak může se stát, že ta poloha v sedě je pořád vysoko, tak musím přejít do kleku. Když jsme střelili v kleče, tak jsme měli pokrčenou tu levou, slabší nohu. A my si to vyměníme. Tak. Silnou ruku si opřeme o koleno, zase slabou rukou chytíme beanbag a zbraň a chodidlo toho pokrčené nohy se dotýká země, je celou nohou jsme na zemi, nejsme na špičce, protože bychom vibrovali, přenášeli bychom ten třes, takže chodidlo je celé na zemi a ještě můžeme dát beanbag pod nárt. Sedneme si. Tak, a mám to krásně vystabilizované. Ta slabá ruka, když se bude dotýkat toho sudu, tak je to taky dobrý. Nemám nic, co by mi přenášelo třes na tu zbraň. Tak další poloha v kleče je, když máme například roh baráku, strom, zítku, tak si tu pomůžeme tím způsobem, že si zase dám beanbag pod nárt. Z té slabé ruky tu opřu o tu zíťku a udělám si takové L-ko a položím to na ten palec, tu zbraň. Tak. Lehce se navalím na tu zbraň dopředu. Výšku té zbraně reguluji posunem nahoru dolů té ruky, která se opírá o tu zeď. Jo, silná ruka zase dotýká se kolene. Šuplice mi to pohlo. Tady u toho je dobré třeba používat i rukavici na tu nestřeleckou ruku, abyste si nezadřeli já nevím, třísku o nějakou ostrou hranu. Střelci se pak bojí, jako jak to drží volněji. No a dělám pořád zase to samé dokola. No jak vidíte, tak jsem zase 45 stupňů, mám ty nohy vůči terči. Takže tady si pomůžu tímhle tím způsobem. Jo? Tohle podobné uděláme potom i ve stoje, ale teď si první vyzkoušíme tady ten klečák. Na tady tuhle stranu ten klečák, což je třeba z taktického hlediska pro mě méně výhodné, tak hold to tělo trošičku vystavím ven a udělám to vlastně tak samo. Mám L-ko tady z té dlaně, posadím to tam.
chytím tu překážku i se zbraní. Tak. Jo, a pořád to samé. Mám beanbag pod nohou. Tady ta silná ruka se mi opírá o koleno. Jo, pohybuju se pořád v tom černém. Tady to je celkem stabilní, tady tyhle ty polohy. Když pustím tu ruku, tak bych měl být pořád na tom terči, na kterém chci být. A chce být. Tak, tohle to? Tady zase. Takhle, takhle lepší. Tak dáme větší kontrolu. Poloha ve stoje s oporou. Je to podobné, jak to bylo v tom klečáku. Asi si udělám tady L-ko. Tak, opřu si tu zbraň do té slabé ruky. Tak, tady tenhle ten loket není vytrčený do strany, ale volně visí. Tak, a teďkom. Horní polovinou těla nepracuju, ale pracuji nohama, když cít nahoru anebo dolů. A jdu nohama jak od sebe do strany, tak i do dálky od sebe. Jo, není to, abych nestal takhle a posunoval si to, ale ať jsem stabilní. Jo, takže já si ty nohy klidně roztáhnu od sebe. Jo, a ta vrchní polovina prostě nepracuje. To je pořád ve stejné poloze. Horní polovina těla vůbec nepracuje. Jo, podívejte se, jak mám ramena. Nemám je takhle bokem, ale jsem rovně vůči terčům. Jo, tady tímhle způsobem už ten stojáček se dá. Už se to dá jakoby ustřílet daleko lépe, než bez té opory. Tohle už je celkem komfortní. Jo, na toho stojáčka, co můžeme všechno zase použít? Ať je to třeba nějaká zeď, trubka, stromek, nebo využiju nějakou pomůcku, dvojnožku. Výhoda tady toho lenzy je, že to je strašně lehoučké. Jo. Dáte si do baglíku, nevíte o tom, a udělá to spoustu práce na všech polohách. Jo, klečák, seďák a ten stojáček. Když mám třeba velikost těch noh tak, jak mám, třeba když ji dám takhle velikou, tak já prostě půjdu jenom do zádu, takhle, a udělám si ten náklon, jak potřebuju. A pořád držím tu horní polovinu těla tady. Nejsem tam. Ramena nemám nahoru, nejsem tam nahrbený nějakým způsobem. Tak. Můžu použít třeba trojnožku, ta je ještě stabilnější. No, to je úplně super. Tam mi ta zbraň bude ještě lépe držet. Tak a pracuju pouze tady s tím. Tady u toho je velká výhoda, u tady těch dvojnožek a trojnožek, že já mám třeba ideální polohu takhle, mířím třeba někam nahoru, tak já si to navolím tak, abych nemusel měnit polohu té zbraně vůči mému tělu. Takže já si to prostě tady navolím, dejme tomu, že chci níže, šup, a ona mi to krásně sjede. Vytáhnout nahoru, šup, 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 nacvakám si to a mám. A tady bych měl zůstat na tom terči tady. Tak další opora může být třeba zase můj parťák, když nemám dvojnožky, trojnožky. Sem. Čelem k terčům. Tak, stůj normálně a já si tě navolím. Tak, levá nebo pravá strana. Když teda má tuhle stranu, tak mi to může sklouzávat a já to musím přetlačovat k sobě. Když teda má druhou stranu, tak mi to bude třeba sklouzávat, ale já si tam dám tu slabou ruku a mám tam zarážku a ta zbraň mi neklouže. Jo, je to i mám větší kontrolu prostě nad tou zbraní. A teďkom mířím zase nahoru, jsem nad valem někde, jo? A já řeknu tomu parťákovi,
ať jde níže. A on bude dělat to, co dělám já, ano. Má roztažené nohy, ne, na těch se vůbec stačí takhle. Vůbec se nepokrčuj a jenom budeš šoupat nohama k sobě a od sebe, tak? A pojď nahoru, ještě kapánek. Dobrý, stop, asi jsme na terčích. Takhle já si ho prostě nadiriguju, jak potřebuju. Zase nepracuju ani tady v tomhle případě s tou horní polovinou. No, nikde nejsem zatnutý, já jsem tady v té poloze jakoby uvolněný, nemám nikde zatnuto. Tak dík. Zase půjdeme. Michal, ty půjdeš sem. Jo, Blanka si půjčí tady tohle, Tome, ty si vezmeš tady tuhle a vy vzadu uděláte ten body team. No, řekni mu hop. Na ten signál, ten, co dělá oporu, vydechne a s tím výdechem se jakoby uvolní nebo přestane se hýbat a ty můžeš střílet, jo? Tak ještě jednu. Ty tu hlavu mě už rovnou tady, ať potom se mu nehýbeš, protože ty nevíš, co on dělá, jo? V tom jeho procesu. Tak, hop. A, super. Pro, jestli jsi ready, tak pojď na to, jo. Tady to je dobrý. No, super. Já, to bylo hezké, hezká zbraň, hezký už pohled. To bylo dobrý. No, super, jo, to je dobrý. Dobrý. Kapánek si to zvedni. Jsi tady, dívej se, jsi zase v zádech takhle ohnutý, tak. Ne, zvedni to do přirozená. Zkus trošičku ještě, malinko, jenom malinko. Tak, stop, teďkom, tak. Jo, tady to rameno uvolni ho, aby nebylo zatnuté rameno. Tak, tohle to chceme. Jo, jej se, aby si to rameno neměl takhle. No, takhle, svěsu, jo, uvolni to, tady to nepracuje. Tak, nabíj si. Poloha v sedě, když využiju tuhle tu trojnožku, nebo bych tady měl jinou opěrku, já nevím, větev, zítku zase, tak mi tady vzniká taková jedna věc, že mám volně ty lokty a vlastně takhle tady bych se tam nějak, bych to tam neustál. Zase si tady můžu trošku pomoct, tak tím, že si vezmu bagel a tu stabilizaci si prostě tady nějak dopomůžu si k tomu. Jednak si můžu opřít tady k bodku nebo tu zadní část té zbraně o ten baťoch, loket i druhý loket. A rázem je ta poloha jednou tak stabilnější. No, tady ten hluchý prostor. Tam je, prostě se to bude přenášet tady těma loktama. Jenom, že tady mám volný prostor, že to nemám o co opřené, tak se mi to prostě víc vaklá. Víc třepe, než když si tam dám například bagel nebo cokoliv zase najdu a pomůžu si k té stabilizaci. Tak. Tak stejná pozice, akorát mám teď trošičku jinak nohy, nemám je tak svěšené, takže tady ten baťoch mi udělá daleko lepší tu práci s tím jištěním, s tou stabilizací. Tak, no tady asi krásně ten bagel můžu dát natočit, jak budu potřebovat teďkom. A dostávám se úplně na krásnou stabilní polohu. Takže využiju ten materiál, co mám, té stabilizaci. Takže nohy, nejsem na špičkách, chodidla jsou na zemi, lokty jsou opřené, jo, puška v rameni. Jo, ideální stav. To krásně, nehýbe se to, dá se to krásně ustát, tady tahle poloha. Vydrž, já ho opravím. Jo. Tak, jej. Jo, to je super, ale tahle ta ruka se dá taky ještě vystabilizovat. Tak, vydrž mi vteřinku, ne.
to ten bagel si dáš takhle, tímhle způsobem. Jo, zatlačíš, dostaneš se tam, když ne, tak ho otočíme naopak. Co ty na to? No. Tahle ta ruka zase je lepší to držet takhle. Když jsme tady, tam nemám ten loket vpravo, jakoby. No, jestli na něm leží, tak je v pohodě. Prostě když se nehýbe, ať se něčeho dotýká. No. Okapánek se ze židličkou posuní dozadu. Tak, pojď. Tak, posaď se ještě. Aby si nebyl tak, aby si se tady v tomhle tom lehce navalil na tu zbraň. No, jsou takové drobnosti, ale pomůžou. Jo, teď to vypadá dobře. Pojď. Pojď, ještě jednu dej. Jo, Tome, jsi nahrbený, malinko si zvedni tady ty nožky, tak. Pojď s tou pozici trošku posuň prdel dozadu, ne, naopak dozadu. Tak, tak, tak. Jo. Kapánek, ty ramena uvolnit. No, teďkom lepší, pojď na to. Vyzkoušeli jsme si něco z těch nestandardních poloh. Neprojeli jsme to úplně kompletní, protože toho je daleko více. To, co jsem vám ukazoval, tak rozhodně není nic dogmatického. Tohle to funguje mně. Každý z vás jste si mohli zkusit, že když jsem tu polohu udělal já, tak pro vás už to byl problém a trošku jste si to upravili. To je naprosto normální. To je úplně v pohodě, naopak je to dobře. Protože, jak jsem říkal na začátku, každý máme jinou postavu, prostě vás tam nepustí do toho, do čeho pustí mě, a naopak, já se nedostanu do vašich poloh. Viděli jste, že i ty soustřely nebyly nic moc, když se s tím začíná a nemáte ten trénink, nemáte zadrillované ty polohy, tak to je opravdu velké. Když jsem začínal střílet, tak jsem je taky neměl rád. A ani mě nebavilo to moc střílet, jenomže to byla moje práce, tak jsem musel nějakým způsobem na tom pracovat. Nejideálnější pro mě bylo, že jsem to zahrnul vždycky na konec tréninku. Když jsme měli odstřelené, co jsme potřebovali, tak na konec tréninku jsme si dělali polohy. No, v kleče, v sedě, ve stoje, to jsme tady dneska jeli. A prostě jsme to obměňovali a trénovali jsme to. Za nějakou dobu, v rámci pár tréninků, se začaly ty soustřely jakoby hodně stahovat. A už jsme byli schopni vlastně fungovat i tady v těchhle z těch nestandardních polohách. Protože jestliže pracujete jako profesionální ostřelovač, tak nikoho nezajímá, že momentálně je to je v kleče, je to je těžká, to já nemůžu, šéfe, tak řekne, tak to je fandi na kávu. Takže proto je důležité to umět. Nebo pojedete na závory, tam se to často střílí, nebo kdo loví, tak ví sám, že v tom lese si skoro nikdy nelehne. Jo, opře to o strom nebo střílí z ruky. Když bych měl shrnout, co mi pomůže při nestabilních polohách, tak je to menší zvětšení, bodku, jestli můžu, tak si dám dolů. A snažím se hledat, jak nejlépe vystabilizuju tu zbraň. Pomáhám si baťohem, beambackem, opírám si lokty, o co můžu, aby se mi nechvěla ta zbraň, aby byla stabilní. Tohle jsou takové základní obecné rady, které se snažím pokaždé, když přijdu na to místo, tak už se dívám. Aha, tady si opřu loket, tady to bude na beamback a pořád se to snažím maximálně stabilizovat. Tady jsme si ukázali na začátku, když jsem v leže, mám to na nožičkách, lokty mám na zemi a mám to opřené v rameni, tak to samé se snažím dělat v těch nestabilních polohách, pokud to jde.